stále ve hře a je ve středním pásmu. 19 sekund před koncem základní hrací doby. Desařík ho posílá a teč plzeňského hráče tam byla. Hazovat by se mělo v útočném pásmu, ale Čároví tu teč neviděli. Ne, ta teč byla ještě ve středním pásmu, Roberte, byla před Tak je to v modrou čárou. pořádku, tak je to v pořádku. Aspoň tak se mi to zdálo a hlavně to je to, co Čárovi říkají. Jo, tady byla 50. Ne, on to dostal na modré. Martine, trefilo tu 54 do přilby. Ne, ten hráč stál v obraném pásmu. A rozhodčí Jeřábek změnil verdikt Čárových a nařizuje Buli v obraném pásmu Plzně. On tam má obránce Slovák, dělal oblouček na modré čáře, tak to nebylo úplně jisté, v kterém momentě ho ten kotouč trefil. Ale i pro rozhodčí jsou tyhle maličkosti důležité, protože mít 14 sekund před koncem Buli ve středním a v útočném pásmu je obrovský rozdíl. Přiznal jsem mi, beru to jako perfektní fair play, co tady na konci, jo? A vypadá to, že Tomáš Slovák se sám přiznal hlavnímu rozhodčímu, že ten puk tečoval a rozhodčí už potom jenom posoudil jeho postavení. Naprosto přesný verdikt. 14 sekund do konce. Stále varianta 6-4 pro Zlín v útočném pásmu. A znovu Kašpařík a Čajánek na Buli. A Zlín opět úspěšný. Filipček bude pálit. 10 sekund před koncem Filipček vyrovnává na 3-3. Zdálo se mi zvláštní do postavení dvou zlínských hráčů mantinelu, tam má vlevo Čajánka, ale proto to takhle dopadlo, protože Čajánek věděl, že bude zablokovaný Kašpaříkem a tak si pro ten kotouč dojel Petr Holík a přihrál na modrou čáru. Tady se podívejte, dva hráči Zlína u modré čáry, u mantinelu. A Čechovi ta rána neskutečně sedla. Mazanec nemohl nic dělat, tady ještě jednou to zablokování, Čánek dokonce přistrčil puk směrem k Holíkovi. Za nepopsatelného nadšení zlínských fanoušků. 10 sekund před koncem oslavuje teď domácí střídačka vyrovnávací gól a tohle finále ještě nekončí. Hráč, který zvažoval svůj start v 7. utkání, Filipček, teprve těsně před rozcvičkou se rozhodl nastoupit a Rostislav Vlach se rozhodl riskovat s nasazením Filipa Čecha. Tak tenhle muž se mu teď odvděčil vyrovnávací brankou a Plzeň 10 sekund před koncem ztrácí svůj třetí náskok v 7. finále. Situace pro hosty není beznadějná, ale je vyrovnaná.